Program kulturního léta na farní zahradě v Lančkrovně pokračoval vystoupením skupiny Trdlo. Folklorní hudební skupina Trdlo vznikla v roce 1982 v Pardubicích. Během této doby si kapela vytvořila osobitý styl aranžování lidových písní z prvky folku. Inspirací jsou pro členy Trdla české, moravské, slovenské i židovské písně. Na koncertě jsme mohli slyšet kromě kytary, basy a houslí také klarinet, saxofon a akordeon. Co mají pro vás lidové písničky ty naše anebo zahraniční společné? Asi texty. Jako lidová písnička je o životě, na rozdíl od těch umělých, které občas o životě vůbec nejsou a jsou o nějakých možná úplně niterních pocitech, ale to v těch lidových písničkách najdete taky. Já bych řekl i o té zpěvnosti. No, ty lidové písničky prostě jdou těm lidem pod kůži, lidi si rádi zaspívají, takže to nás vlastně i u toho drží, že jsme měli období, kdy jsme mohli dělat něco jiného. Překvapením večera bylo vystoupení milého hosta Vjačeslavy Lohvin, které jsme se zeptali na její pocity. Nádherný. Nádherný pocit. Za prvé to, že já strašně ráda hraju s tímhle souborem. Nehraju už poprvé, už je pokolikáte, ale vždy je to pro mě zážitek.